Prázdniny jsou už v plném proudu. Pro prostějovské hasiče to ale neplatí. Ve chvílích, kdy nemusí zasahovat u dopravních nehod či hasit požáry, se rozhodně na základně neopalují. Naopak mají napilno. Každý volný okamžik totiž využívají k tomu, aby natrénovali různé činnosti, které ke své práci potřebují. My jsme je natočili právě, když pilovali manipulaci s těžkými předměty pomocí speciálního vozidla, vybaveného hydraulickými navijáky a jeřábem.